Jeden. Teď uteču do Afriky na papriky, jo. No, tam by ti dali, by tě zlinčovali, tyjo, někde na ulici. Myslím, by si se ještě vzpomněl, tyjo. Do Somálska, vole, tam bych zapadl, vole. Ne, tam bych zapadl já, vole. Tam bych zapadl někam do hoven, ale. Ty prostě, kde je to jídlo, nemáme jídlo. Ale ty vypadáš jako dobrý jídlo. Jsem doma, vole. Tak jde do Severní Koreje, tam je prej dobře. Aha. Za Kim Jong-un jdem, vole. Budu udělat, no vole, možná tak vole záchod, vole. Ne, tak když člověk jako, když člověk pochopí to, že nemůže mít plat a jako stačí mu rejže a občas si nechá zrejpovat prdel od nějakého generála, tak je celkem spokojené, a když nějak to zavřeme. Myslíš, že nás vidí, vole? A? Ale mám lak, ty vole, úplně nehrázný. Aha, já že jdeš za mnou, vole. Jo, šel bych, no vole. Já si musím vypnout ten chrom, kurva. Čeho? Jak mě tam nechal prostě, já jsem kraťa zmrdám na tebe, vole. Nemá kamarád. Nehoň, to je za mnou do piče, vole. Lag. Nebreč. Předtím to jelo normálně, vole, já nevím, co to teďka udělalo. Proč nekilluj, vole. Aha, už je 12, že jo, vole, s tím abaturem tady. A batur je na Minironovi u mě. Teď se přehodil zase na dalšího Miniona. Proč nám Kyle lívnul? Už jsem lívnul? Ano. Vypadá to, že jsi lívnul. Jo, vidím, vole, trálo, vole, místo obrál. A? Server is ahead, vole. Taky 0,1, pak 0,5. Přičem je dobrý, jak mám 0,00 a pak mě to skočí na 5 sekund. Na kterou? Midovou nebo topovou? Já jdu na top. Co dělá ten můj žídák? Ček, kdy už se to vyplo, tak co je? Co tam dělám? Co tam dělám? Pojď zpátky dělej, vole, kde seš, vole. Už jdu, vole, ale musím počkat. Bacha, Ninjine. A už se healuju. Nenaháněju, pojďte ke mně. Pěkně to odhodil. Děky. Ty máš štěstí, ty vole. No, teď jde po mně ten minion, ne, dobrý. No, tak já ty jsem odhodili. No, já taky. A já uteču. Ale vystřílili jsme to. Aha. A oni taky, ale. Aha. A vede to tu pozitivně. Hej ho, aj zlé. Už aj zlé. Jaj, češ. Co, bekuj, ty vole. Dělej mu damáž, teď. Teď. Skutečně. Trande ještě, někde bude, vole. A zase mají vole vl navíc, Hoši. To je impossible. A mi už to jede dobře, když je pohod. Přijde, je dobře, jo. Jo. Zbírat exty. Nebo pustit Harrisna. Harrisna pustí, až umře, živo. Já dostal jsem se. Co to kurva bylo? Co? Skočila, ty jsi to neviděl, to posunutí toho její? Však skočila, vole. Jo, ale odsaď. Ano. Až. Ano. Až dom, až do báze. Jsem, vole. Ano, enemy. To jako nemá takovou vzdálenost, to mě jako hoši neříkejte, vole. Jo, teď předtím se taky tyho posunul úplně neuvěřitelně. Když jsem tam naběhl nahoru. To je jedině, že by to, vole, že by se posunula pomocí toho abatura, vole, nějak, vole. Jedna věc, co posunul, vole. Ale ultra fucking vole posilování to fakt nemusí být. Že se jí asi řekli vole ty krávy, co mi volá, asi řekli asi, no já jdu na dovolenou, tak mě řekni vole, přijdu na Havaj vole. Jdeš na Havaj? No boní vole, ty její kopie si to řekli, nebo co to vyhazuje. Hoši na midu jsou všichni. No vidíš vole, taky to uží. Jako... My máme abatura na mi, teda na topu, takže. Pojďte dolů. Jdu. Rozumíš tu, jak teď mě pohýbuje.
Pomaličku, pomaličku. Už vám tam běží všichni. Ten už je na cestě, Lidan. Pěkně. Aj! Běžím, kurva! Vteřina, ty vole, chyběla. Necelá. Jdi do piči, ty krávo, co skáčeš až do prdele, vole. Pěkně, Enza. Já Enza, pěkně. Pak nic. Dobrý, máme to, jdem pryč. Dobře, nebo taky ne. Trošku jsem se tam zasek. Ale jenom trošičku. Malinko. Proč tam musí být kombo Illidan na ten skurvený abatur? A tak je to pozitivní, tady v týhle vole, je to docela na piči ten abatur. Nechoď na ty miniony, ty kofce. Tentokrát vedem zase na levely malinko. A jdu na mě, teď sbíráme z medu. Už zase tahle kráva, vole. A? A ten se kokoj, vole, běž, běž. Vole, co si myslíš, že dělám, vole? Jeď. Pěkný. Že skurvenej demen, co po všech jezdí, vole, pojď za mnou. Teď mě na zádech, teď do piče, vole. Ty máš někoho na zádech, vole. Jistě, mi, nechoď tam do toho křoví, vole. Já můžu. Ten driving. Illidan. Illidan je u tebe? Tak to je dobrý, tak to na ní. No. Zase, vole, pí, a já si letím do báze, vole. Neučka, kluci. Hele, Brightwing má teleport na každýho minilena, no já mám teleport kam chci, vole. Já mám jenom na hrdiny, ve. No, já vím, ale tak ta piča, vole, no, všude, vole, kam se podívá, vole. Přijde, zvětíš se mnou. Jedu. Pacha, Illidan. Je, a oni zrovna ovládli, nebo teda. Balisky, to není úplně dobré. Já mám to CO JE?! Silence. Pěkný, jo. Ten silence, vole, tam padnul. Chuj, já jsem zase vyhazoval účko, vole. Já taky. To mě nejvíc sere na tom trálovi, vole, že on má strašně, ale strašně zdlouhavý to účko, vole. To čas, když to zmáčneš a pak vykástíš, vole, to je tak fucking minuta, ty vole, než to udělá ten kokot, vole. Já nemůžu mu upadnout to kladivo na tu zem, vole. Kurveně jednodušší. Ty vole, škoda. A jim to účko muselo dojít taky tyčka, ne? Nějak, vole, různý. No, stejně jak nám, no, to šlo plus minus. Tyče, já mám lag zrovna, ty vole. No, jsi tuhej. Tak si utíct, dobrý. Ty jaký jde pryč, vole? Já jsem si ani nevšiml, kolik mám, ty vole, popravdě. Umři! No, tak umřel já. Raven, vole, Raven. Řekněte jí prděl. Zás, vole. Ten kráva, co umí skákat až do piče, jo. Říkám, Sylvanas, to je kurva prostě. Taky hrdina, co jí musí dělat úplně všechno, ty jo. Silence. To je piča, vole, to musel běhnout, vole. Ta
zabitý. Macharu, on do hondu, vole. Hm, neměl jsem, dostal jsem ten stun. No. Já vím, já jsem taky chtěl jít pryč, ale pak bych... Ale dva Illidanové, pozor na to. No. Hm. Takže skurveně jeden, který ti jezdí po zádech, vole, ne? Musí tam být druhý. Ty vole. A dobrý, zařvala. Zapte to kundu, vole. Zahrajem si to naši, jo, vole. Hmm, my ding ding dong, vole. Píčo, už zase lag, vole, jděte do prdele s těma lagami. Jdem to zabrat. Co je to na to? Kud mají dva mrtví. Jednoho. Jednoho, no. Jednoho polovičního, vole. Hlavně on má to posunutí, jo, vole, jenom bys věděl. Moc brzo silence. Už je tady, vole, kokot, jo. Srdíčko. Je nejhorší, že jsou tady dva ti skurvení Illidani. Pěkně. Vytíjen se. Pěkno, škoda ty vole. Rakety, dobře. Pěkně ty turbolety. Co, jdem zase nějaký kempy? Jo, pojďme jejich síč, ne? Dobře. Jo, ale máme za prdeli lida, no. Ty vole, co je, tak běž, ne? Bacha, kluci. Já toho piču se zase netrefím, ale... Tahni to jince. Ty náš? Jo. Ten je nějaký čurák, když si to hodí, vole, jenom tu jeho nevidíte. Ale bys mají bruiser rovnou. Nebo toho jeli dana. Nebo toho jeli dana. Teď hojte toho Illidana. Ah, výborně. Když hodím poli, tak mrdak je do něj o 25% víc damage, jo? Tak už tak zkuste je to vždycky, co má ten polymul. Jasný. Ne ten jejich bůl ten, mercenary. Oběhnem to. Mohli bys má, nebo tady tu Tyrande se jim. Tak ne, vezmeme ty. No, tu Tyrande může mít. Tady tam hodně naběhla. Ať to nepušne, jo, to pušne. No tak. Běžím tak půlkama dolů. Tak pojď, ale. Já jsem neměl teleport, ale. Pěkně si rozjel. Táhni to. Chci ho čemu vychlastat, jo. Jo, zkus se napi. Někdo na ten top půjde? Já tam budu. Tam půjdu zjen. Tak tam, no, běžte to zjen, co asi však portnu, kdyby náhodou jich tam bylo víc. Je tam Illidan za batu, tam, no. Illidan už jde k nám. Já vám tam budu, když tak. Ne, buď nahoře. Hej. Já se portnu, když tak. Buď to tam dva, no. My tady nikoho nemáme zatím, to vystřílíme už. Dobře, piča, já nemám. Ty vole. Ten skurvený silence. Je zrušil lůčko. Ten kokot. Ty vole. To si děláš prdel, ne?
Máme tu bydlo, máme. Za kokotinu, vole. Mě jak mě odhodil ten čurák, jak jsem se na vás portil, tak mě zrušil lučko, vole. Automaticky, vole. Pěkně. A tam pokylo je ta... Jeď, jeď! Ale dobrý, půlku jsme měli z té vrchní, to je dobrý. Ale jak zabírá jenom ale... Silence posraný. Já jsem tam ponížil, no. Tak oni nám ještě pušujou spodní v tvor, takže... Abaturovi skončila kopie, vole, zůstala tam jedna střela, vole. Šest. Já vím, ale jakože jedna na... Jo, jedna normální, no. Tam jedu. A tam asi nedojedu. To nestíhneš, když možná valaj dole. Máš 5 sekund, kraťas, jeď. Zdá, že by se tam vykopala batu, vole. No, ale nemá, no, možná na to, ale to nedá. Dobrý, pěkně. To naše. Plesk, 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 plesk. Kolik máme pušovaný ten top? A, ještě tak ještě jednu na topu a máme pušlej top. A ten bottom nám vala docela ničí. No, ještě ho zničí. Hej, nevadí. Tak nám už chodí na do katapulty. Jo, jo, chodí. Dost dobrý. Kdyby někdo chtěl help, tak řekněte, jo? Co se ozýváš? Tady dole potřebuju, tady dole potřebuji. Help na čem jdu? Jenca. No, dobře přežiju, vole. Já jsem se nestihl ani splitnout, vole. No už já už to nepřežiju, možná ani já, vole. Utíkej, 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 utíkej s ním. Ty vole. Ale jo, zamnul jsem ho. A mě nahodno, že se pak, jakmile zemřu, ty bančí nemůžou ovládat. Jedou si tam, do koho chtěj. Kterou? Chtěl by to tu vrchní, abychom to pušli. Já půjdu na tu vrchní za pár sekund. Budou bez lidi. Já mám 25 sekund, ale jsou 4, to bude 3. Bude to 4v4, no. Jo, no, pojď ten camp, rychle musíme ho dát. A však jo, ty vole, co tam pinguješ, jak no, jdeme dolů nebo nahoru teda? Nahorní jde Vala ze Silvanas. Tak pojď kraťas tu spodní. Tak já jdu horní. Já jdu taky horní. A nevím, co jim tam řeknu. Tu spodní tam zaberete. A máme tam Jenska, tak no. To snad dám s tebou, člověče. Jo. Dole máme Silvanas. Moc na dlouho ne. Dole. Piča. Nevadí, nevadí. No, po mě skákal jak pokud, vole. Ty vole, mě jenom mé zprasil tím účkem a nezapnul se mi ani healing. Ty rande padla, to je dobrý. A no, ještě dva, že? Nebo ne? Zavala, to je baturovka. Nemáte někdo Diffusal Blade, že byste ji vyrušili, vždyť to není hrdina. Dobrý, hele, to už nabije. To už jde do hlavní. Aha. V pohodě. The Magic Sleeps. To bossa bysme měli dát. Můžem. Ten by nám pomohl dost, si myslím. Však jsou tři mrtví, tak pojďme rychle. No. Mám 10 sekund. Tam ale, tam měl Abatur ty vole nějaký ty sračky tady. Možná o vás ví. 100% o nás ví. Jsi nerychlá. Ale padne dřív, než oni přijdou. A hle. Až jde tady síč. Ale ne.
Nemám teďka teleport, tak chvilku by to ještě 5 sekund. To doběhne dřívo. No, tak já vím, ale kdyby náhodou. A tak jako, pešky chodí jenom lidi, co nemají peníze, prej. On nemá peníze. Nemá peníze ani na mounta, hovali. Nemám, no. A tak má trošku, že jo. Jí, teleport. Ten boss tak rychle padl, to mi neříkej, vole. Tak oni mají damáž, vole. No a doufám, že tam na toho bosse využili pořádně ultimátky, tyjo. Obzvědět. Ale Abatur je vyvolaný, možná bychom to mohli trošku stáhnout. Dobře, tak ne. Píča, zase ten skurvený její silence podělaný, vole. Ty pičo. Stoj u mě, jedu, jo. Tak. Ta zase odportila svině. Pojďme vzít ty šrajny, kluci, ať to dopušujem. Já už pušuju. No, to nemá cenu takhle. Já vím. Já jdu spodní. Jsou jenom dva mrtví, hele. A jdu mít. Taky. A nebo se postarajte někdo o Bruiser, kdo je schopný ho vyčistit tady. Tady. Jeba, ty šrajny to pušnou. No, právě. Já jdu to, jenom. A oni mají damage do toho kore. No, vala je dole, je to jedno. Pušujte to kore. Mám spodní. Já mám vrchní. Dobrý. Kde je ten Harrison Jones? Je tam. Jak tam lítá, ty vole. Dobrý.